Vole, ty vole, 8 ráno, ty vole, já si ještě musím trošku rozmluvit, no. Hej ho. Hej ho, ratatatata. Hej ho. Hej ho. Trpaslíci jdou. Trpaslíci jdou. Ratatata. Ty vole. Ježišmária. Fuj! Kurpa. Společnost, ale má už svoje vlastní... Do piči, jsem to urval. To p***ši. Jak se to jmenuje? Spark Church. Spark Church Rowdy. Web nese název Night Cafe. Mám tady stránku Tier Maker. Hry na telefonech jsou více casual. Jak by se to nazvali v češtině? Mega transfer per second. Takže zapnu té video a napíšu Avesome. My brain is just working. Bitcoin mountain. Mountain. Bomby. Tak, jdem na to. Ty vás ještě nedoskoukaný, brzo ráno, ty vole. Ale co bych pro Lukína neudělal? Já. Nějaký namakanej, ty vole, Honzík je namakanej. Si jen prděl. Tak. Se topím. Ježíš. Maria. Panenko. Maria. Pánové, bonjour. Nabíječka Hyperjuice. O ne, to zní jak... Dobrý, sedu na to, chčiju na to, Luky. Hele, já si dám pauzu, sedu na to. Vokolin Kripl na konzumaci médií, například na YouTube a nebo Twitch streamu, je to dobrá fizi. Kámo, jsem se teď tak nějak zasnil, ty vole. Nevím, jestli se mi zamotala hlava, možná z toho vedra, což bych se nedíval, tak se jdu radši napít. Little boy, I am little boy. Který odešle i vaše aktuální. No, souřadnice, ty vole. To by nemělo ukazovat. Že to ukazuje moje studio, že jo? Začínáme. Škytavka. Já vám totiž teď chci ukázat sluchátka. Drátový sluchátka, možná trochu zazpomínáme do historie, no, ale to se štipre jendo. Asi dobrý. Hele, já se možná budu dívat do skriptu tady, do textu a pak vždycky něco za krákoram do kamery. Dobrý, konečně. Jo, jsem dobrý. Pořád, ty vole, ten náročný popisu a ten zvuk. Ty vole, to je složitý. iPhone 12. Dobrý iPhone. Samsung. Tak naprosto chápu tenhle starší konektor, ještě jednou. Chtěl připravit samostatný video, takže neodebírejte.
je to takový lepší rozměr, že to už má tvar čtverce a ne takovýho banánu, nebo jak bych to nazval, válce. Ty vole, to nemůžu dát. Válce. A můžete si upravovat. Jsem si chtěl krknout. Vertikální versus horizontální. Podle zdroje Archiv a právě k rozlišení těchto dvou případů se použije. Ty vole, trž pěču. Vertikál, vertikála, horizontála, vertikála, on ty, to si musím zapamatovat už, ty vole. Ty vole, teďka nějak píchou srdce. Alberte, jestli tady skončím, tak jsi jediný, kdo to viděl. Právě přes tyhle odkazy, který mi dají nějaký peňáze, peňážky, jo, peňážky. Tak chcete, když... Jsem se posral. A nestydím se za to. Čekej tady, nějaká ta džobka ještě jednou. 3, 2, 1. Čekej, ještě nějaká džobka. Tak ještě jednou. Že akorát ten hadřík u toho čističe, že stojí za veliš bábu. Luky? Nic. V tom je brambor asi tak jako rychlosti v cikánském kolotoči, ale tohle je moje... Mrdňa SRO, vole, se to jmenuje. Tohle vypadá jako poslední album Petra Spáleného, tyhle tohle, co to je? To je humus! Co to jako je? Paček. Set appointment. Save doctor to my calendar. Jdi do piči. Já se vám přiznám, ty vole, ať přestanou brousit tu na mne dojdu a nic z nich nezbyde. Bych je pověsil za koule do průvanu. No a paráda, konečně. Očky, žádná paráda. Nefunguje touchpad tu. Dva. Jau. No. No, tady klepou, tak já počkám. Tak, teď jsem nasrali. Zase klepou. Či teď mi to šlo? Co jsem počas testování, každý den ocenil, je nový. Ty vole, kámo, tak já tady vypotím toto natáčení tak 20 litrů. Píš cukrárny, kde se tisknou 3D. Tyhle, tady fakt klepe nějaký letadlo, počkám. Tyve, před chvílí jsem se ptal pána, jestli ještě bude vrtat, říkal, že nebude, tak vat. Ještě vám ukážu pár vychytávek. Mám tady makro. Tyve, zase někdo tady troubí jak světový hodiny, to je aplikace, tak nic mi nebudu asi. To je žádný odpor, jako nestává. Dává se. What? Nenastavujete, že nepracujete třeba. Nikam nes. Bro, what are you talking about, man? My se uvidíme zase příště. Mějte se hezky a čau.